Jaká je tvoje nejoblíbenější nota? G. Asi G. G. Ale rychle, bez... Dčko. Jo, bez přemýšlení, pojď. G. Nevím. Nevíš? No ty neznám. Kterého vedoucího máš nejradši a proč? Nejradši asi, já nevím, asi Lenku, která odjela, protože mě naučila jako hodně toho zaspěvat. A proč? Vesní sám. A proč? Toma, protože umí nejlépe na nástroj. Asi Toma. A proč? Protože je v kuchyni. Tomáše, protože pěkně zpívá, je s ním sranda. Chtěla bys si rok strávit ve stanu? Ne, protože mi bylo asi, kdyby byla zima. Co? Jestli bys si rok chtěla strávit ve stanu, rok být ve stanu. Celý rok? Ano. Ne. Ne. No to asi ne. Jo. V žádném případě.